zdravíme z našeho výletu směr. Dobře. Představ nám pítička. To je mulťák a je v tom 1,5 panáku vodky. A to je zero. Jo. Já jedu gin tondu. A Peco, ty máš? Ananas, vodička a jahůdka. Jo. Já to jim nožem, protože nemám na vybranou. Jsem si zapomněla vzít žičku a jsem líná se do ní vracet. No. Stal se mi problém. Největší problém je znečištěný patoh. Tak si to přilípne na záda. Já jsem si ale vyprala bundu. A teď budu mít prostě vájo na zádu. Promiň. Jsi malá. Já si sundám brýle. Zdravíme z Dublinu. Ahoj, pravidelní diváci. A jsme na jezdiči. Jak se to jmenuje ten jezdič oficiální? Nějaký látor. Jsme na látoru. A teďka jdeme směr první Guinness naší výpravy. Update situace. Vystoupili jsme a teďka jdeme směr hospoda, kterou má Peca někde od doporučení. Tak počkej, teď to přetočím, jo? Tohle je Peca, který je náš vůdce. Všimněte si, nemá mapu, jde po paměti. A Peca prostě zadal směr a jde. Ač nikdy nebyl. A domluvili jsme se ve skupině, že do prvního failu nás Peca vede. Máme první pivo, vypadá to jako Guinness, ale není to Guinness. Já jsem hledala tady harfičku a harfička není. Tak na zdraví. A teďka jdeme na igelitku. Tak. S tímhle pojmem jsem se seznámil před 5 minutama, igelitka. Ale pochopil jsi, co to znamená. Ano, pochopil. Máme igelitku. Je těžká jako kráva, když se do toho podívej. Tam teda teď zrovna je tam ta voda, jo? Ale pod tím jsou ty pivo. U koše máme takovéhle místečko. Tady je náš place. Argyle má první mapařský strike. No jo, ale můžeš si dávat navigaci, že jo? OMG! Konečně máme Guinnessa. Tady to musíme zdokumentovat. Tady máme schovku. Šli jsme na čurku, skončili jsme na každý dva Guinnesse. Tak a v lopuchách jsou piva. To je tvoje. Ježiši, slimák na pivu. Jsme v další hospodě. Peca má problémy. Dáme si tři Guinnesse a uvidíme, co nám svět přinese. A já si dám určitě nějaký nosič. Máme asi tak 157. pivo. Jsou umělém hrancle. Klasický lager, poprvé. Mohlo by se zdát, že je Peca řídí. Ale ne. Ale je to omyl. Řídí pán. Protože jedem naopak. My jsme se posunuli, teďka jsme v hotelu, který máme na dnešní noc. Jdeme dovnitř. Koberec je tak měkký přes boty noc. Ale fakt jako. Pojď, jo, aj na zemi by se dalo spát. Jo. Teda. Peco? Dobře jsi to zařídil. Tak pojď, řekni, co máš za problém. Zase problém. Problémová. Největší problém je, že jsem si potom sedla v taxiku a z toho taxiku, nebo do toho taxiku mi vypadl ten telefon. No, zůstal tam a teď je v taxiku. Mariana krásně při vystupování taxíku kontrolovala, jestli jí tam něco nezůstane. Dvakrát se na to dívala, tu podlahu. Jo, zůstalo. To se mezi náma, třeba. To zůstane mezi náma.
krásné ráno. Já mám totální pocovy. Je mi strašně špatně. A tak. Může si za to sama. Já netrpím zatím, ale může to přijít. A láduju se tady výbornou snídaní, která není kontinentální. Peca má ostropestřec. A netrpí. Jo, seru. Jdeme double krem. Jo, malem jsme tady. Jdeme nahoře. Víc to, se to tady kývá do stran, logicky. Takže se to tak jako potácí a my s tím. Takže když jsme nastoupili, tak jsme tady skoro sedli nějakým lidem na klín. A máme to se slevou, protože jsme neměli drobný, tak vlastně jsme zaplatili jenom jeden lístek v podstatě. Musíme říct stav, Argel je vyblitá, Peca je vystraný. Teďka jsme zakempili tady v Reštiku, dáváme si koktejl z krevet a Guinnessa. Ptáček přiletěl, on poznal. My jsme se ocitli na krásném místě, tady na špičce, tady hostu. Jsem říkala, že je tu krásně a je nám krásně. Jo. Tady poznáváme památky historického centra města. Takže můžeme odškrtnout. Památky za dnešek. Splněno. Krevetky. Jak hodnotíš poloostrov Hoft? Úplně výborně. Hrozně se mi to tady líbilo. Byl to super plán. Obešli jsme si to. Na útesech to bylo krásný. Na molu to bylo super. Viděli jsme tuleně. Dali jsme si krevetky. Dali jsme si divnou směsovou věc na obchodě s pravými jirskými bratvůrsty. Krásné ráno. Dobré ráno. Dneska máme další den. A nový model. Ano, dneska jsme za Emo. Emo Girls, jo. In the house. Když Peca otevřel dveře od koupelny a uviděl mě, vytřeštil oči, lekl se a zeptal se, pro boha, co to máš na sobě. A myslím, že tam bylo ještě Ježiši. Jo, Ježiši. No, a co nás dneska čeká? Teďka jdeme najít nějaké místo, kde si dáme brančík. Ideálně vejce Benedikt, ale uvidíme. A potom jdeme na exkurzi do pivovaru. Stay s testem, samozřejmě. Stay s testem. A měli bychom tam mít zaplacenou fotku na pivu. Si uděláme selfiečko a to nám vytisknou na pěnu. Tvoje instastory je vyšita. No jo. No. A potom pojedeme do Bré. Což je nějaký hezký místo tady. A půjdem na trek, prostě na prochajdu. A ještě bychom měli říct, že jsme dneska vstávali v 6 ráno. Protože, a proč? Protože jsme fosili a dorazili jsme v 7 na hotel. S tím, že si dáme jako šlofíčka. Chrupku 20 minut, Ačko měla nastavený budík a pak půjdeme do Víru, velkého města. No. Tak jsme vstávali v 6 ráno. Došli jsme na snídaňku, Peca měl obavu, že tady bude muset skládat test splynulosti své angličtiny. Protože tady mají, že hledají čišníka. Fluent English. Jak to tam bylo? Essential. A Peca, cože? Co to znamená? Jako... Já jsem nepochopil, že hledají zaměstnance, já jsem pochopil, že máme čekat, až nás jako přijdou jako usadit a že k tomu potřebují fluent English. Příška máme plné a vyrážíme teďka na exkurzi do pivováru.
to úplně super. Daleko to předčilo moje očekávání. Ještě nejsme u konce a zatím jsme měli jenom malinký Guinnesska na ochutnání a ten velký nás teprve čeká. Hlavně se nám líbí tady tohleto zátiší, tady vidíme kostel a vedle něj soudky. Karel rozhodl, že ty setříděné, seřazené jsou nevypité a ty poházené, že jsou vypité. Byli jsme v pivovaru a zatempili jsme tady. Tohle je hospoda, která je tamhle, asi tak 200 metrů, je Guinness Storehouse a horní patro má výhled přímo na tuto hospodu. A my jsme přišli do horního patra, dali jsme si tam, že jo, toho Guinnesse, který je v ceně vstupenky a viděli jsme tohleto. Takže jsme vlezli a první místo, jo a ještě jsme si nahoře chtěli dát druhý pivo a tam nám řekli ne, tady jenom jedno, jenom to, co máš za vstupenku, takže jsme si nemohli dát druhý, takže jsme říkali, kde si dáme druhý a tohle to jde vidět o tamto, že jo. Jsme zase na nádraží a kam jdem teď? Na Bray. Městečko Bray, jižně na pobřeží u Dublinu. Co? No natáčím vás, že máte první mapařské problémy. První mapařské problémy. Nikdo neví, kde co je. 17%. Šup, vypni to a vypním směrem. Dali jsme si Guinnessa. Půjdeme tam. 16.54. Kytička. Víme za hodinu. Hlavně řekni, jak se to bude promítat do těch Češek. Bude se promítat do Češek, mobilní telefony. Čučko jední. Večerní program je chlastat tady v místních barech a mít to si živou hudbou, která tady je, ale je za rohem. Zavřeli jsme bar. A jdeme? Jdeme dál. Jdeme dál, jdeme hledat. Máme beer to go. Dostali jsme beer to go od pána, bylo nám řečeno, že jsou hodně straight, že prostě končí, takže vlastně nevím kde, čekáme, že někde něco dostaneme. No, asi nedostaneme. Ale tak jdeme dom, jdeme spát prostě. Krásné ráno. Dneska máme poslední den, takže asi nám ukapne slzička nad Guinnessem. Ale protože mám ještě chvíli čas, tak jsem si říkala, že vám tady ukážu, kde jsme bydleli. Tohle je náš pokojíček. To je naše postel. Ano. To je holčičí. Tam vzadu je smraďovská klučičí. A je tam takový točítko, který jako je potřeba nastavit teplotu a pak ještě takový vedle točítko, jaký větší, za který jako skoro nejde vzít a nejde otočit. Jde to strašně stěžka, ale já jsem si řekla, že prostě to nemůže být jenom atrapa. Ta sprcha tam, že to asi jako k něčemu je, takže jsem si řekla, že budu točit, až jsem to spustila, ale prostě ta sprcha teče úplně hrozně, tam jsou zjevají strašný deky. No a hlavně řekni, co tam bylo napsané. No a když jsem se teda vlezla do té sprchy a říkala jsem si, to je ale debilní sprcha, tak v tu ránu mi padnul zrak na prostředek té sprchy, na kterou jsem si v duchu nadávala a tam bylo napsáno, jo, teďka, aby... To je ale debilní sprcha. Mira expert. Takhle na prostředku toho. My jsme teďka dosnídali. Dnešní snídaně byla... Slabší. Mm-hmm. Ale levnější. O polovinu. No a Pefi má problémy zase. Už je klasika, bez toho to nejde.
Takže hledáme další hospodu, kde budeme moct se usednout. A my si dáme, Guinnessa, posledního Guinnessa dneska. Dneska ne posledního, ale jakoby prvního z posledního. Guinnessa posledního dne. Ano. Dojet tramvají do Phoenix Parku, což je největší městský park v Evropě. Mm-hmm. A protože je to tak velký městský park, tak si tam půjčíme bicykl a objedeme to bicyklem. Jo. Teď se tady registrujeme a půjčíme si bike. Že tady park je asi bezalkoholový. Ale já jsem se toho bála prostě, já jsem to říkala. Dejme si pivo před vstupem. Chci říct, že to tady vypadá úplně božský, rozlehlé všecko. A jediná chyba tady toho parku je, že tady nevidím žádný discgolfový koš. Takže Dubline, pouč se do příště. Ačko, řekni nám prosím tě, co se stalo. No, vyhnala si paní. Vyhnala jsem paní, protože jsme jeli k dolmenu. A to je on. No, stálo to za to. Petr se spotil kvůli tomu. Tak si ho musíme vychutnat. Tak na zdravíčku. Na zdraví. Poslední pivo na stojáka u guinnessáckého sudu. Čerujem pro tři a pak musíme zdrhat na autobus. Tak další poslední Guinness. Teď jsme měli mega stresy. Všichni zpocení. Běželi jsme od terminálu 2. Přes dvojku na jedničku, přes celý letiště, úplně komplet. Předběhli jsme frontu, kdy se za náma otáčelo asi tak 100 lidí. Tak Ela si vzali na bombu. Mě si vzali bokem na bombu, takže jsem tam prdla asi 5 minut. Pak jsme běželi úplně smyčky mezi lidma prostě. Na zdraví. Tenhle je zloužený. Na zdraví. Jak hodnotíš náš výlet, Ačko? Velmi dobře. Myslím, že se mi hodně líbí, jak je každý ten Eurotrip jako jiný. Že teďka jsme hodně pojali ten Dublin tím, jak mě nic moc není. Jako přírodně. Takže jsme byli out. Brej. Teďka jsme byli, že se podívat v tom Phoenix Parku, což byl největší park, nebo je největší městský park v Evropě, tak jsme si půjčili kola. To bylo super, to se mi hrozně líbilo. Ještě se mi líbil hodně teda ten Guinness, to bylo jako několikrát to přečilo moje očekávání, bylo fakt dobrý. Nečekala bych, že by mohla být nějaká expozice takhle hezká. A jediný jako mínus pro nás bych vytkla to, že jsme prostě starý a že jeden jsme prospali. No to je život prostě, tak my jsme to jeden den hodně přehnali a pak ten druhý den jsme prostě to museli jsme to kompenzovat, no. Ale jinak to bylo super.